Dobrý den, přátelé! Máme tu pondělí 21. listopadu a pro vás je tu na vlnách Svobodného rádia ze studia Kalich připraven monitor. Než se vrhneme do kalných vod mediálního prostoru, podívejme se do kalendáře na toho, lépe řečeno na ty, kteří dnes slaví jmeniny. Tím nejznámějším je dnes Albert. Jedná se o variantu jména Albrecht čímž to pádem je spojena s ušlechtilostí jménu vlastní. Nedejte se mílit. Albert je jménem prošlechtice s okázalými mravy a vznešeným charakterem. Albert nebo Albrecht je mužským křestním jménem. Ženská varianta se hledá těžko, ale dá se tu najít například ve jménu Berta. Po češtělou verzí německého jména Adalbert je pak Vojtěch. Jméno Albert zdaleka neužívá jenom čeština, užívá ho také slovenština, francouzština, angličtina nebo i němčina, jak bylo řečeno, ve variantě Adalbert. A toto jméno, tedy Albert, lze najít i v holandštině, dánštině, norštině, maďarštině, polštině nebo ruštině. Italové a španělé pak jméno znají jako Adalberto. Zatímco dnes se se jménem Albert setkáváme zřídka, výjimkou je snad jen monacký kníže Albert, tak v historii je jméno nepřehlednutelné. Jeden z největších fyziků a myslitelů všech dob nosil právě jméno Albert. Samozřejmě jde o Alberta Einsteina, německého fyzika a matematika. Také mezi spisovateli se najdou proslulí nositelé jména například francouzský Albert Camus nebo italský Alberto Moravia. Do dějin umění se nesmazatelně zapsal malíř Albrecht Dürer. V české historii jsou nejvýznamnějšími nositeli jména Albert II. Habsburský nebo Albert z Walchteina. Jsme se dotkli toho, že Albert je mužským křestním jménem německého původu stejně jako alternativa jména Albrecht pochází z německého Adalberát, kdy Adal se dá přeložit jako vznešený, honosný, ušlechtilý, a Berát jako zářící, skvějící se a tak dále. Albert tak významově představuje někoho vznešeného, urozeného, někoho se skvělým charakterem a mnoha přednostmi. Albertů je u nás 1330, takže toto jméno je usazeno na 152. místě pomyslného žebříčku popularity. Mimo již zmíněných Albertů, Adalbertu a Albrechtů slaví dnes své jmeniny také Aldo, Alberta a Adalberta, také Elvíra, Kolombína a Kolumbín a také Oliver. A i když už je podvečer, tak se připojuji ke gratulacím a ten dnešní sváteční den, milí oslavenci, zakončete tak, jak si nejlépe umíte představit. Teď přidám významné a mezinárodní dny pro tento den. Dnes je světový den televize, to vám řeknu, to je tedy opravdu svátek. A dnes je také světový den pozdravů. Konečně jsem pochopil, proč se v současnosti přestalo zdravit. Soudím, že díky tomuto významnému dni se zdraví pouze 21. listopadu. No, a dnes je ještě Mezinárodní den filozofie. Konečně něco rozumného a ušlechtilého má svůj významný den. A pojďme do historie. V roce 1344 Jan Lucemburský položil základní kámen ke gotické novostavbě katedrály svatého Víta později nazvané i Václava a Vojtěcha na Pražském hradě. Když jsme u zakládání, tak roku 1347 Karel IV. založil v Praze klášter slovanských benediktínů Emauzy, kteří užívali slovanského bohoslužebného jazyka. Proto se také nazývá na Slovanech. Roku 1618 v průběhu třicetileté války byla Plzeň, hlavní katolická bašta v Čechách, dobita po měsíčním obléhání Stavovským vojskem. Roku 1870 se narodil Karel Jaromír Erben. Nemusím asi dodávat, že to byl básník a spisovatel. A roku 1903 Josef Ressler-Ožovský a Jan Buchar založili svaz lyžařů v Království Českém první národní lyžařský klub v Evropě mimo Skandinávie. A v roce 1934 minister školství a národní osvěty Jan Krčmář rozhodl, že Německá univerzita v Praze má předat insignie univerzitě Karlově. Jen naskok se koukneme mimo naše území. Roku 1877 Thomas Alva Edison oznámil objev fonografu, přístroje, který umí zaznamenat zvuk. A v roce 2013 na Ukrajině začaly v ulicích demonstrace zvané Euromaidan, které zahájily dlouhodobou politickou krizi. Skvělé plody Euromaidanu zajistily současnou více než bohatou sklizeň. A teď letmý pohled věnujme dvěma dnešním pranostikám. Ta první Jaký den na obětování pany Marie, taková pak zima je. A u té druhé doporučuji podívat se v noci na oblohu a pak na množství zásob paliva pro následující měsíce, protože ta druhá praví, když je na obětování pany Marie noc jasná, čistá, krutá zima se v lednu chystá. Končí úvod dnešního monitoru. A my se můžeme vydat do mediálního prostoru. Máme na to něco přes 52 minut. A dnes začneme číslem 867. To číslo přináší necenzurovaná pravda. 867 amerických vojenských základen mimo USA. Tenhle článek vydala necenzurovaná pravda a je k němu přiloženo video. Země, která je již více než 70 let celosvětovým agresorem. Stojí za válkami, převraty a takzvanými barevnými revolucemi. Svoje vojenské základny si staví dokonce i na území států, jejíž vlády nikdy přítomnost těchto základen ani vojáků nepovolily. Země, která má za sebou podestřízlivých odhadů 20 až 30 milionů mrtvých, ať už cestou agresivních válek nebo sankcí. Ovšem není to ani tak tato země jako ti, kdo vládnou z pozadí. Deep State již více než století ovládající všechny vlády USA a také všech odaných kolonií po celém světě. Vládce, který neposlouchá, musí být svežen, byť byl ve své zemi demokraticky zvolen. Na druhou stranu často nikým nevolení a deep statem dosazení diktátoři jsou podporováni, jdou-li na ruku hegemonovi. A na znamení podřízenosti pak po celém světě vznikají nové a nové vojenské základny. Dnes jich je již 867 a další se chystají. Tomu se v korporátním fašismu, pardon, liberální demokracii říká dovoz demokracie. World Beyond spustila nový online nástroj, který uživateli umožňuje prohlížet si země posetou 867 americkými vojenskými základnami v jiných zemích než jsou spojené státy americké a přibližovat si satelitní pohled a podrobné informace o základnách. Nástroj, který umožňuje filtrovat mapu nebo seznam základen podle země, typu vlády, data otevření, počtu zaměstnanců nebo obsazené půdy. Tato vizuální databáze byla proskoumána a vyvinuta organizací World Beyond War, aby pomohla novinářům, aktivistům, výzkumníkům a jednotlivým čtenářům porozumět obrovskému problému přílišné přípravy na válku, která nevyhnutelně vede k mezinárodní šikaně, vměšování, hrozbám, eskalaci a masovým zvěrstvům. World Beyond War doufá, že ilustruje rozsah vojenského impéria USA, upozorní na širší problém válečných příprav. Spojené státy americké na rozdíl od jakéhokoliv jiného národa udržují tuto rozsáhlou síť zahraničních vojenských zařízení po celém světě. Jak k tomu došlo a jak to bude pokračovat? Některá z těchto zařízení se nacházejí na půdě obsazené jako válečná kořist, Aktuálně se nyní staví již několikátá základna v Sýrii, a to bez povolení tamní vlády. Většina je podporována spoluprací s vládami, z nichž mnohé jsou brutální a represivní vlády, které těží z přítomnosti základen. Ovšem mnoho základen bylo vystavěno na okupovaných územích bez povolení vlády. V mnoha případech byly lidé vysídleni. Aby uvolnili cestu pro tato vojenská zařízení, často připravili tamní obyvatelstvo o zemědělskou půdu, ve velkém znečišťovali místní vodní systémy a vzduch, a jejich přítomnost je nežádoucí. Americké základny v cizích zemích často podněcují geopolitické napětí podporují nedemokratické režimy a slouží jako náborový nástroj pro militantní skupiny, které jsou proti americké přítomnosti a vládám, které ji posilují. V jiných případech zahraniční základny usnadnily Spojeným státům zahájit a vést katastrofické války, včetně těch v Afghánistánu, Iráku, Jemenu, Somálsku a Libii. V celém politickém spektru a dokonce i v rámci americké armády se stále více uznává, že mnoho zámořských základen mělo být uzavřeno před desítkami let, ale byrokratická setrvačnost a zavádějící politické zájmy je udržely otevřené. A ještě jednou, tentýž zdroj. Zatímco lidé mají jíst hmyz, Elita na G20 jí nejdražší stejky na světě. Na místo masa hmyz nebo maso umělé, na místo mléka a mléčných výrobků rostlinné náhražky, přesně to globalisté plánují pro podřadný plebs, tedy pro nějakých 99 lidí na této planetě. Výjimkou by samozřejmě byly elity a jejich političtí poskoci kteří by jistě měli výsady obyčejnému plepsu nedotknutelné a nedostupné. To nám ostatně ukazují i na svých srazech, ať už to byl klimatický summit COP27 v Egyptě, kde měli na jídelním lístku nejen opravdovou smetanu a kuřecí či rybí maso, ale dokonce i hovězí steak. A nejinak je tomu i na probíhajícím summitu G20, kde se již globalisté stihli zavázat k pokračování realizace plánů Velkého resetu. Součástí nového světového řádu podle specifikací Švába a Gejce je pojídání masa z 3D tiskárny nebo červů a hmyzu kontaminovaných parazity. Takové kulinářské lahůdky jsou ale určeny jen pro prostý lid. Bohatá elita si nacpe už tak tlustá břicha, nejdražším stejkem na světě, stejky Wagyu z hovězího masa Kobe. Luxusní kulinářský požitek ničitelům světa musí zaplatit daňový poplatník. Fine Wagyu steak byl v nabídce na letošním G20 v Indonésii. Originální hovězí kobe z Japonska stojí minimálně mezi 400 až 600 eur za kilogram, s ohledem na současné zdražování a inflaci pravděpodobně výrazně více. Zatímco četní členové tzv. elity cestovali do Indonésie soukromými tryskáči, kázali lidem na celém světě odříkání. Toto odříkání má však platit pouze pro zdánlivě nepotřebné, zbytečné jedlíky. Možná se někdo bude odvolávat na dávné rčení a říkat, že není nic staršího než včerejší noviny. Leč jsou věci, které je třeba opakovat a připomínat, protože jen ten, kdo zná citát George Santayány o tom, že ti, kdo si nepamatují minulost, jsou odsouzeni k tomu ji opakovat. I proto jsem zařadil komentář z Defense, pod nímž je podepsaný Challenger. Sledčím z článku můžeme souhlasit, sledčím sne, ale myslím, že za zaznamenání stojí. Ten komentář nese titulek False Flag Op Con Wrong. Zaplať pán Bůh. Tedy nepovedená operace pod falešnou vlajkou. Zaplať pán Bůh. Asi drtivá majorita čtenářů ví, jak začala druhá světová válka. Dne 31. srpna 1939 napadli příslušníci SS v polských uniformách vysílač v tehdy německém městě Glejvic v Horním Slesku. Škoda byla malá, ale byl to Kasus Belli, který spustil doposud nejrozsáhlejší konflikt v dějinách s 50 miliony mrtvých. Nyní se zdá, že se historie opakuje jen z opačné strany hranice. Dne 15. listopadu letošního roku ve večerních hodinách Padly dvě rakety blíže neurčené výroby na traktor a prasečák v polské obci Převodov na východě Polska při hranicích s Ukrajinou, kde usmrtili dva jeho pracovníky. Polská vláda spolu s evropskými politiky i s přátelené novinářské vonuce začaly unisono okamžitě historicky kvičet a tvrdit narrativ o ruské agresi. Ukrajinci ústy svého ministra zahraničí Kuleby okamžitě z útoku obvinili Rusko, přičemž tvrdili, že se jedná o střelu s plochou dráhou letu KH-101-102, což je jedna z modernějších raket, schopná nést jak jaderné hlavice, tak konvenční hlavice s dostřelem asi 2800 km. Tedy jedna ze střel, kterou Rusové už dávno mít neměli, protože dle tvrzení našich novinářů už je všechny vypotřebovali. Proběhlo několik rychlých telefonátů mezi polským prezidentem a dalšími převážně NATO EU potentáty, především prezidentem Ukrajiny Zelenským, dementním Gerondem Bidenem, německým Reichsführerem Scholzem, náčelníkem NATO Stoltenbergem a z iniciativy Polska se okamžitě uzavřela hranice mezi Polskem a Ukrajinou. Už přes noc se vytrvale plnil Twitter nejrůznějšími výzvami evropských politiků, zdůrazňující potřebu rázně odpovědět na ruskou agresi vůči Polsku. Šlo pozorovat jistou geografickou závislost. Čím blíže hranicím Ukrajiny daná členská země NATO byla, tím úporněji její představitelé štvali do válečného konfliktu a jeho eskalace. Nejaktivnějšími byli Poláci – v těsném závěsu čeští politici, notabilně česká bezdětná ministrině obrany Černochová, chlapeček Lipavský, eurokomisařka Jourová, homosexuál Pospíšil, eurohujerský Tlustěl Zdechovský, který se v uniformě situoval do bojovníka Če kromě okamžitého vojenského na NATO na Rusko plédovali též pro zapojení vojsk OSN do konfliktu. Pojovník s uhlíkem a dusíkem jsou chrute. jinak také holandský premiér, jehož fízlové na jeho rozkaz stříleli na vlastní nevinné farmáře, uzavřel, že je v podstatě jedno, kdo raketu vypustil, protože je to stejně vina Ruska, když zaútočil na Ukrajinu a Rusko musí být zničeno. Komu se naopak situace nic nelíbila, byl neomarxista Macron, který se snažil tlumit vášně svých východních soudruhů a válečné nadšení českých bezdětných feministek, když tvrdil, že by se mělo vyšetřit a prošetřit, nedělat jasné závěry. A i kdyby se jednalo o raketu ruské výroby, ještě to neznamená, že byla vypuštěna z ruského území. Ruská reakce přišla až s velkým spožděním proč se jednalo o jednoznačné popření ruské účasti na incidentu s dovědkem bývalého ruského prezidenta Medvedeva, že kolektivní západ chce vyvolat třetí světovou válku, což vzhledem k předchozímu kvičení západních papalášů nebyl úplně unáhlený závěr. Eskalaci konfliktu do třetí světové války nakonec utnul dementní Gerond Biden tvrdíc, že na to střelu sledovala, Jedná se prý o střelu z Ukrajiny, která čirou náhodou a omylem vlétla na území Polska, kde detonovala, což byl prý důsledek nepodařené akce Interceptoru S-300, který měl původně sestřelovat ruské rakety s plochou dráhou letu. Na to soudruh prezident USA potvrdil, že polská vláda a polský prezident měli od prvopočátku veškeré informace. Militantní pšonci, kteří se už už po vzoru Napoleona Bonaparte chtěli pustit do dekolonizace Ruska, stáhli kokardy, smotali prapory a sousedící země aspoň využili potenciál celého incidentu, aby se více mohli utrácet veřejné finance na prostředky protizdušné obrany ve skorumpovaných státních zakázkách. Inu zdá se, že zatímco normální obyvatelstvo bude brzy v nastávající krizi lízat zem, v ODS budou mít Proto je třeba udržet soudu Fialu na místě premiéra za jakoukoliv cenu, neboť pro zlodějskou státní chamrať je každá koruna dobrá a každý den dobrý. Incident nicméně ponechává nezodpovězené otázky. Raketové interoceptory PVO obvykle na Zemi nedetonují. Jedná se o radarově naváděné rakety, které mají v koncové fázi letu navádění IR. Detonátor se obvykle spouští automaticky na základě dosažení dostatečné proximity sledovaného cíle. Při pádu rakety na pozemní prasečák se detonátor nespustí. Protizdušné S-300, což je zmiňovaná varianta, s jakou pracují Ukrajinci, jde přitom přeřídit na cíle pozemní. Ale pouze cíleným a úmyslným zásahem jejich softwarového nasazení. A tento modus operandi, ostatně v určité fázi konfliktu, používali sami Rusové, když likvidovali některé ukrajinské pozemní cíle, včetně energetické infrastruktury. Z toho jasně vyplývá, že je vysoce nepravděpodobné, že by americký narrativ o zbloudilé střele ukrajinské PVO byl postaven na reálném základě. Naopak je vysoce pravděpodobné, že zásah polského území byl úmyslnou operací False Flag z území Ukrajiny, naplánovaný, provedený Ukrajinci svědomím jejich nejvyšších míst. O tom nesvědčí pouze technická nesmyslnost tvrzení soudruha Bajdna, ale také zarputil z kievského lháře Zelenského, který i přes poskytnutý Intel trval na ruském původu rakety a rovněž velká uniformita a rychlost reakce amerických kolonií ve východní Evropě, která výmluvě svědčí o koordinovaném postupu, jakož i o existenci předběžných informací, že k něčemu takovému dojde. Pokud přijmeme pravdivost této konspirace, pak to sebou přináší i další logické důsledky interpretace tohoto incidentu. Z vnějšího pohledu se zdá, že proxy válka kolektivního západu proti Rusko, do které se Rusko samo namotalo nesmyslnou invazí na Ukrajině, se pro Rusko nevyvíjí dobře a začíná stále více připomínat analogii konce manželství Josefa a Marie z jednoho staženého článku. Svědčí o tom četná taktická vítězství asi půl milionové armády Ukrajinců, včetně asi 100 000 západních žoldnéřů, která toho času Rusy přečísluje jako v manpower, tak v taktice. Ukrajinská armáda je de facto řízena z velitelských stanovišť ze zahraničí, má veškeré zpravodajské informace, nad Ukrajinou létají americké evexy a špionážní družice, a bez jejich vědomí si nikdo ani neupadne. Jako kanonenfutr však převažují Ukrajinci, jejichž počet mrtvých, zajatých a nezvěstných a inkapacitovaných je asi tři ku jedné vůči Rusům. Ti ztratili počáteční iniciativu a nyní převážně používají obranou taktiku, snaží si udržet územní zisky, šetřit personál a techniku a peníze Mimo jiné i z důvodu, že na ně doléhají ekonomické sankce Západu a zbytek světa s nimi sice sympatizuje, ale nikdo jim přímo nepomůže výjima zemí, které nemohou nic ztratit, jako je Irán, Sýrie nebo Severní Korea. Soudě podle False flag operace, která je v období, kdy se karta obrací tak trochu nelogická, pravděpodobně existují důvody, proč chce Ukrajina konflikt dále eskalovat na globální úroveň. Navzdory taktickým úspěchům na jim začínají docházet vhodní kandidáti na smrt v zákopech. Obyvatelstvo po útocích na infrastrukturu je bez vody a elektřiny. V zemi v podstatě nefunguje právní systém a soudy, které nahrazují své volné bandero-nacistické eskadry vyzbrojené přímo zelenským, které trestají petty crimes, jako například krádeže, ale také používání ruského jazyka odmítání vojenské služby nebo jen prosté vzájemné animozity, vraždy a znásilňování jsou na Ukrajině mimo frontovou linii na denním pořádku. Jak ostatně lze usoudit z přiložených videí, připoutání ke sloupům, vyslečení donaha a linčování, ale i vraždy se nevyhýbá ani ukrajinským pravověrným soudružkám, dětem i důchodcům. Mezi lidmi roste nespokojenost, která hrozí přerůst v občanskou válku. To by samozřejmě válečné úsilí ukrajinských nacistů mohlo významně podrít, což si uvědomují i nacistické elity, které jsou nyní téměř ze 100% financovány kolektivním západem. Tyto elity nejprve za pomoci amerických financí emancipovaly, převzali faktickou moc a ekonomické prostředky od oligarchů, kterým protiústavně zrušili ukrajinské občanství, to se stalo příkladmo někdejšímu pasákovi Zelenskému mafiánovi Kolomejskému, ale i tyto několikrát ukradené peníze už rovněž došly. Na Ukrajinu míří každý měsíc infuze asi 5 miliard dolarů, na kterých jsou vládnoucí banderovci ze 100% závislí, Krom kontinuálního influxu zbraní západní provenience za dalších asi 50 miliard. Země prakticky nic neprodukuje, HDP údajně pokles o 79%. Pro kolektivní západ a především pro USA je tato válka asi pětkrát dražší než válka v Afghánistánu, kde byla spotřeba jedné miliardy dolarů měsíčně. Proto úkáčka potřebují totální úspěch rychle a toho se jim bez přímého zapojení kolektivního západu pravděpodobně nedostane. Dementní Gerond Biden poslal po Fialovsku Ukrajincům jasný signál, který by srozumitelně mohl znít asi takto. Ukrajinští bílí negři, jste tady od toho, abyste chcípali za naše zájmy. My jsme se rozhodli oslabit a možná i destabilizovat Rusko, protože to jsou taky bílí negři jako vy a jako ostatně celé obyvatelstvo východní Evropy. A k tomu vás prostě použijeme, protože jste blbí a méně My si vás platíme, tak koukejte bojovat a chcípat, protože jinak se stane, že tu finanční infuzi a dodávky zbraní stopneme a pak si vás Putler opeče na roži. Protože pravidla tady určujeme my a ne ten váš nacistický komedoš, o kterém dobře víme, co je zač a kterého budeme tolerovat jen tak dlouho, dokud nám bude užitečný. Domnívám se, že pokud by USA označili útok na Polsko za ruský, což by klidně mohli a nikdo by proti tomu nic nenadělal, znamenalo by to ve svém důsledku pravděpodobně třetí světovou válku se vším, co k ní patří, včetně použití strategických jaderných zbraní. O to američané zájem nemají. Zatím. Naše mocenské elity jsou ale jiného názoru, byli i hned připraveny nás do takového válečného konfliktu bez okolků zatáhnout. Takhle se snad nechovala ani protektorátní vláda po atentátu na Hajdecha, o komunistech nemluvě. Reakce našich Papalášů tak vděčně připomínají článek o hulibercích, svědčí o tom, že papaláši již ztratili kontakt s reálným světem i vlastním národem, který je zdaní živý. Je celkem jasné, že oni sami ani jejich děti na bojištích umírat nebudou a pokud by kolem nás začaly padat jaderné hlavice, nebyli by to oni, kdo by tady pomřeli. Tuhle odpornou neomarxistickou chamrať je třeba vypráskat dřív, než bude pozdě, je to otázka našeho přežití. Na řadě je Jindřich Kulhavý. Pražské retardéry v zimě a další dění. Přestože za sebou máme další demonstraci pořádanou 17. listopadu, jejíž zakončení před českou televizí bylo organizováno tak, aby se prolhaní zaměstnanci tohoto veřejně právního média nemuseli ničo obávat, v nejvyšších patrech státního aparátu se nic nezměnilo a Fiala pokračuje s retorikou nutné pomoci Ukrajině. Na opakovaný dotaz poslankyně za SPD v parlamentu České republiky, kolik peněz českých daňových poplatníků fakticky odešlo do Kijeva, nebyl ochoten odpovědět a svým klasickým způsobem hodně mluvit a nic neříct, opět zatajil, jak moc česká vláda s podporou většiny poslanců v této instituci defrauduje naše společné peníze. Je třeba si přiznat, že demonstrace v tomto poklidném formátu nic neřeší a v případu silnějšího nátlaku provázeném konflikty by zase ztratili část míru milovných účastníků. Najít cestu k tomu, aby se vládní pěti koalice nějak dotknuli a ta musela následky nátlaku řešit, bude těžké. Je třeba si také povšimnout, že těžkooděnci jsou sice připraveni, ale zároveň skryti, takže si nikdo nemůže obrazně stěžovat na nedostatek demokracie na ulicích. Samozřejmě, všichni víme, že Rakušan usilovně pracuje na tom, aby její značná část zmizela. V tom vláda souzní se strující NVO a s eurokomisaři volajícím po nekompromisní cenzuře sociálních sítí. Na první pohled se však zdá, že jí máme dostatek a můžeme si na ulicích říkat, co chceme. Cestu demonstrantům dělali policisté v běžných uniformách, provedli je přes Nuselský most a nebýt pomatených ideologů hledajících čepice v ruských barvách, podobné má plno dalších zemí, včetně Francie, Holandska, Slovenska a nás. V podstatě nikdo nemohl říci o demonstraci nic špatného. Tedy až na to, že k ničemu nevedla. A Fialovi se od úst práší dále. Najít tedy způsob, jak dát najevo nespokojenost a zároveň vládu přinutit k demisi, aniž by došlo k hmotným škodám a ohrožení lidských životů, se zdá být neřešitelný problém. Kdo tento rebus vyřeší, bude mít šanci na úspěch. Mezitím se díky dopadu dvou ukrajinských raket na polské území ukázalo, kdo jak uvažuje a co se komu hodí do krámu. K válečným štváčům z pěti koalice se přidala velká část prezidentských kandidátů, tedy Pavel, Nerudová, Fischer, ozval se i Janeček, úplně zdrženlivým nezůstal ani Babiš. Je v celku evidentní, že volba prezidenta bude komedie, ze které jakýkoliv vítěz bude pro budoucnost České republiky zlem. Větším či menším Nicméně od žádného z těchto potenciálních postupujících do druhého kola nečekejme žádný zásadní krok proti této vládě. Co by jí mohlo zlomit vás? Snad jen státní bankrot, ke kterému jisto jistě spějeme. Nebo razantní navýšení daní, které by vzbudilo i ty, kteří stáli před českou televizí s transparentem vyjadřujícím podporu naší mediální žumpě, či dosud doma sedící a spokojené podporovatele pěti koalice. Volba prezidenta dle našeho mínění proběhne nakonec bez větší pozornosti občanů, zvláště když žádný z favorizovaných kandidátů nepřináší nic dobrého a z outsiderů má šanci na úspěch nikdo. Už nevíme, co by se muselo stát, abychom se mýlili a co by posunulo některé z našich předmédí protlačované Pavla Nerudovou, odkud ta se vzala, a Babiše. Tak rádi bychom byli špatnými prognostiky. A nakonec k nadpisu článku. Prahu posypal sníh a doprava v nich hned kolabovala dosluhující vedení magistrátu udělal za dobu svého působení vše proto, aby byla metropole co nejméně průjezdná. Množství zúžení, retardérů, ostrůvků a podélných či příčných vyvýšení tvoří překážkovou dráhu, která se pod sněhem ztrácí a vytváří neskutečnou míru nebezpečí pro všechny účastníky provozu. To, co je v létě v celku přehledné a viditelné, se v zimě stává skrytým nebezpečím a násobí to rizika nehod a komplikací. Absolutně se zmenšuje prostor pro jakoukoliv chybu a přehlédnutí. Zároveň každé uklouznutí vozidla znamená riziko jeho poškození. Jen idiot a motoristický analfabet může podobné překážky ve městech vytvářet. Doufáme, že se nad stávající situací nové vedení tak těžko vznikající zamyslí a dá věci kolem nesmyslné blokace dopravy brzy do pořádku. Umožní tak motoristům využívat plné kapacity vozovek a zároveň ulehčí práci technickým službám při úklidu sněhu a údržbě vozovek. Mimochodem, co je šokující nejvíce? Když jsou vybudovány retardéry, ostrůvky a zúžení, Ovšem obrovské díry a propadlé kanály zůstávající v cestě automobilům jsou záměrně ignorovány a nikdo je neopravuje. Občas už ani není kudy je oběd. To už musí být záměr. Když v ruském mediálním prostoru narazíte na titulek, kde je zmínka o nás, tak pochopitelně zbystříte a uděláte co? Přečtete si to. Tak k tomu bylo i v případě, když jsem si otevřel portál Vzglěd, RU. No a protože ne všichni mají tu možnost, tak za moment uslyšíte komentář ze zmíněného ruského portálu. Tady je titulek. Rusko-české vztahy zabity s dlouhodobým cílem. Ten článek vyšel včera v poledne. Česká republika je jednou z mála zemí, kde se vládní politika vůči Ukrajině setkala s masovými lidovými protesty. Česká republika se připojila k seznamu zemí EU, které prohlásili Rusko za teroristický režim. A jako jedna z prvních tak učinila a to navzdory nákladům, které to pro ní znamenalo, a nejistému postavení místních orgánů. Tento krok bude mít jistě závažné důsledky, včetně těch, O kterých se iniciátoři této hulvácké akce usilovně snaží. V Evropě platí, že čím dál na západ, tím méně rusofobů. Je to sice jen hypotéza, navíc se zranitelnými místy, jako je Bělorusko, ale mezinárodní praxe denně přináší důkazy v její prospěch. Český parlament tento týden přijal zvláštní rezoluci, v níž prohlásil ruskou vládu za teroristický režim. Již dříve se tak stalo v estonském parlamentu 880 hlasů z maximálně možných 101 a v polském senátu 85 hlasů pro z maxima 100. Z hlediska procedury se jednalo o jednomyslné hlasování, jenže někteří poslanci nebyli z toho či onoho důvodu přítomni. V dolní komoře Českého parlamentu je 200 křesel, přítomno bylo 159 poslanců, Prohlasovalo 129, nesouhlasili ani jedni. Odpůrci jsou samozřejmě v menšině, ale koncentrace rusofobie není stejná. Podobná rezoluce v níž Rusko prohlášeno za státního sponzora terorismu platí i v lotišském parlamentu. Formulace byla ve Spojených státech spochybňována, ale obecně šlo o samostatnou iniciativu, soukromý způsob vyjádření nenávisti, falešný začátek. Tallinn, Varšava a Praha se již odvolali na podobnou rezoluci parlamentního schromáždění Rady Evropy, která vyzývá k duplicitnímu obvinění Ruska na národní úrovni. Přesně je řečeno – Žádné přímé závazky neexistují a z právního hlediska je vše, co bylo přijato výše, nepatrné nejen proto, že Rusko není členem Evropského společenství pro veřejné záležitosti a vystoupil z OPSe, tedy z Mateřské organizace shromáždění, bylo na každé zemi, aby se rozhodla, kdy na Rusko plivne, teď nebo později. Nebo vůbec nikdy protože Evropské společenství pro veřejné záležitosti nemůže vyhovět, může pouze doporučit. Ale z hlediska následků to není ani plivání, je to jen nadávka. Dosud. Podstatné je, zda je v legislativě dané země taková definice jako teroristický režim nebo země sponzorující terorismus a co z ní vyplývá. Takovou legislativu mají například Spojené státy, pro které zařazení na seznam sponzorů v současnosti jsou na něm Irán, Severní Korea, Kuba a Sýrie, znamená automatické uvalení řady sankcí a omezení. Mnohé z nich a mnohé další jsou již proti Rusku zavedeny, ale ne všechny. Status sponzora terorismu dokonce znamená zrušení diplomatické imunity, jak pro osoby, tak pro majetek. Amerického prezidenta Joea Bidena k tomuto kroku vyzvala odcházející předsedkyně sněmovny reprezentantů Nancy Pelosiová, ale Bílý dům si zřejmě uvědomil, že by následovalo přerušení diplomatických vztahů a ztráta posledních komunikačních kanálů s Moskvou a rozhodl se neriskovat. Právní předpisy Polska, České republiky a Estonska nic nestanoví pro teroristické režimy, ale zákon není dogma a v případě potřeby se mění. Je docela možné, že to všechno je jen prolog k něčemu globálnějšímu, například ke konfiskaci ruského majetku zmrazeného v západních zemích. Následně mohou být přijaty zákony, které stanoví, že Estonci, Poláci, Češi a kdokoliv další ze seznamu mohou nakládat s majetkem teroristických států podle vlastního uvážení nebo podle uvážení Ukrajiny. Jedná se o přípravu na legalizovanou krádež. Cílem organizátorů a moderátorů tohoto procesu však není jen záchrana, která by pomohla Kijevu. Spíše legalizovanou krádež prosazují ty síly, jejich zájmem je co nejdelší přerušení styků mezi Ruskem a západními zeměmi. Znárodnění majetku velmocí je v takovém případě spolehlivou a osvědčenou metodou. Kvůli politickým, ekonomickým a procesním nákladům může být velmi obtížné vrátit se zpět. A po vyřešení majetkového konfliktu je často nemožné vztahy znovu navázat. Nejznámějším příkladem v tomto smyslu je Kuba a Spojené státy. Havana již dlouho nepředstavuje pro Spojené státy žádnou hrozbu, ale pokus demokratů zahájit usmíření bez zrušení kubánského znárodnění amerických aktiv byl republikány pod vedením prezidenta Donalda Trumpa zrušen. To vše však není žádná novinka a nic to nemění na otázce, proč by Češi měli být mezi prvními, kdo doláhve láhve nasedne, hned po Lotyších, Estoncích a Polácích, aniž by se dočkali Litvy, která se o titul nejrusofobnější země Evropské unie ucházela ještě před začátkem speciální vojenské operace. Je jasné, že Češi byli požádáni, je také víceméně jasné, jaké síly byly dotazovány a v jakém jazyce. Ale proč zrovna Češi? Pokud jde o rozhodnutí plivat na Rusko po celá desetiletí, není to samozřejmá volba. V zásadě se tak rozhodlo ještě za předchozí vlády, která se rozhodla obvinit Rusko z takzvaného incidentu ve Vrběticích, ačkoliv proto neexistovaly žádné důkazy a obvinění spochybňovaly i samotné české bezpečnostní složky. V důsledku toho měla Česká republika spolu se Spojenými státy tu čest, otevřít seznam nepřátelských zemí poté, co byl tento pojem zaveden do ruského zákona. Předtím však byla Praha na rozdíl od Varšavy, Rigi a dalších bašt rusofobie považována za nejméně nepřátelské hlavní město Evropské unie vůči Rusku hned po Aténách, Budapešti, Vídni, Nikózii a před změnou moci v Bratislavě. A to dává smysl, Protože Česká republika patřila mezi zjevné příjemce spolupráce s Ruskem v oblasti energetiky, průmyslové spolupráce, financí, cestovního ruchu, seznam je dlouhý. Zároveň se v české společnosti objevují protikladné názory na Rusko a Ukrajinu. Některým Čechům vadí příliv ukrajinských migrantů, což je faktor, který v jejich vztazích existoval dávno před přílivem uprchlíků. Na náklady na konflikt s Moskvou a náklady na pomoc Kijevu si stěžují obyčejní lidé všude v Evropě, ale Česká republika je jednou z mála zemí, kde to má charakter masového lidového protestu. Jako například v nejrusofilnější zemi EU, Bulharsku. To představuje další riziko pro vládu premiéra Petra Fiali, ideologického rusofoba. Který si je nicméně jistě vědom, že je ve zranitelné pozici a zůstává doma nejnepopulárnějším lídrem EU. Nelogické chování českých úřadů lze možná vysvětlit stejnou úvahou, jakou chápaví lidé vysvětlují propagaci incidentu ve verběděcích. Ruská diplomatická mise a jakékoliv známky ruského vlivu byly z České republiky vytlačeny, protože se Česká republika stala na několik desetiletí neoficiálním hlavním městem špionážních her, podobně jako Švýcarsko v době první studené války. Důvodů bylo mnoho, od starých vazeb bezpečnostních služeb až po zvláštnosti místního vojensko-průmyslového komplexu, ale dopadlo to takhle. Praha se stala místem střetu zájmu nejmocnějších zpravodajských služeb světa a snahy na to o prohloubení roztežky mezi Moskou a Prahou jsou příliš názorné na to, aby se tyto okolnosti nesrovnávaly. Nyní je na cestě k přerušení vztahů ideální scénář z hlediska očištění vlivu, kdy budou zcela odstraněny jakékoliv projevy teroristického režimu v Praze, a Česká republika se konečně zbaví zhoubného vlivu Rusů ve prospěch plného podřízení se spojencům z NATO. Než si velká část české společnosti uvědomí, že na její zájmy nebude brán zřetel, současná inflace a vážný pokles životní úrovně jsou to zárukou, bude vše, co kdysi Rusko a Českou republiky spojovalo, rozsekáno na kaši, aby to nešlo zvrátit. A teď tu mám komentář Lubomíra Mana. Nutí nám svobodu a demokracii osekanou. A nebo částečnou, jak chcete. Můžeme si už své názory vybírat, tak říkajíc podle své chuti a naturel. Musíme například nenávidět Rusy, a to zhruba tak, jak za Reichu museli Němci, a za protektorátu vlastně i my nenávidět Židy. Zde se žádné výjimky nepřipouštějí, žádné polehčující okolnosti nejsou povoleny a musí ta nenávist v nás být čirá a neskalená, protože tak nám to káže vojensko-bezpečnostní komplex USA, jenž k dosažení svého maximálně vysokého rozpočtu a tím je i riziku potřebuje ve veřejnosti vyvolat obraz mocného a hrůzného nepřítele. Dříve tomuto účelu posloužily státy středního východu, jako například Irák a Libie, ale když byly zbombardovány do mrtě, obrátili se zraky vedoucích osobností komplexu velmi často totožné s osobnostmi vládními na Rusko. Takže v případě oné nám doporučené nenávisti nejde o jev nový, který se zde objevil až po zahájení otevřeného konfliktu Ukrajina-Rusko, ale je letitý, Časově se shodující též s příchodem Putina do čela ruského státu v roce 2012. A hlavně pak s jeho tehdejšími prohlášeními o tom, že Rusko hodlá ponechat si své nerostné bohatství pro sebe a že neuznává postavení USA jako jediného světového hegemona. Už to bylo pro vládce světa příliš, ale nestačilo to na protiruské vyburcování širší než jen americké či proamerické. Tak se zraky strujců americké politiky obrátili na druhou nejvyšší evropskou zemi – Ukrajinu. Zatím v ní vládla proruská strana regionu Viktora Jenukoviče, což USA začaly náhle považovat za cosi dále neúnosného a do pokusu změnit Ukrajinu ve svou loutku – to je s nepřítele Ruska, vrazili 5 miliard dolarů označených jako příspěvek svobodného světa k rozvoji ukrajinské demokracie. Výsledkem této zahraniční dotace největší ve finanční historii USA do níž patřili i nuše koláčků, rozdávaných účastníkům protivládních demonstrací na Majdanu tehdejší náměstkyní amerického ministra financí Nulandovou, se pak v roce 2014 stal tzv. Euromaidan, čili politický převrat na připojení Ukrajiny ke světovému protiruskému táboru, v němž byla Ukrajině přidělena role hlavního drážditele Ruska. Natolik přičinlivého a poslušného, aby ruského medvěda nakonec přinutil postavit se na zadní a bojovat. Důkazů, že takto vývoj skutečně probíhal, je nespočet. Je zde například zpráva Komise Organizace pro bezpečnost a spolupráci v Evropě, OPSE, vynadá jen několik dní před vypuknutím konfliktu, která upozorňuje na nelidské a stále se stupňující týrání, jemuž jsou ze strany Ukrajinců vystaveni na Ukrajině žijící Rusové, je zde zpráva obse o tom, jak se v průběhu posledního týdne před ruským vstupem na ukrajinské území zvyšovala dělostřelecká palba ukrajinských vojsk na území Doněcké a Luhanské lidové republiky, až se v posledním dnu toho týdne podobala běžné masivní dělostřelecké přípravě, jaká se provádí před bezprostředním zahájením pozemního útoku. Ovšem pozor! O tom všem se z oficiálních médií dovědět nesmíte. Ta vám dnes předloží věc tak, že dějiny začaly až útokem Ruska na Ukrajinu a před tímto útokem nebylo nic. Nic se nekonalo, nic se nepřipravovalo, jen ruské mužiky jednoho dne napadlo, že by si potřebovali na někom schladit žáhu. A tak se vrhli na ubohou a míru milovnou Ukrajinu. Tak to tedy je třeba se na věc dívat. A kdo koná jinak, měl by být za své výroky činěn zodpovědným, prohlásil na ČT24 před několika málo dny velmi mladý vyučující z Brněnské Masarykovy univerzity a zdá se, že tenhle pohled na věc se u nás už stal oficiálním. Tedy svoboda a demokracie ano, ale jen odtud až potud. Čili svobodu a demokracii mějme, ale jen částečnou, nikoli už takovou, jak ji definuje článek 11 listiny základních práv a svobod EU, který zní: Každý má právo na svobodu projevu. Toto právo zahrnuje svobodu zastávat názory, přijímat a rozšiřovat informace nebo myšlenky bez zasahování veřejné moci a bez ohledu na hranice. Svoboda a pluralita sdělovacích prostředků musí být zachována. Jistě, tohle už patří do starého harabuldí. Dnes jsme už dál a ještě dál od myšlení T.G. Masaryka, který takto promluvil k vojenské delegaci, která ho krátce po skončení první světové války navštívila na hradě. Demokracie je diskuze. Vy jeden každý musíte vždy snést mínění druhého. V demokracii je svoboda, volnost. Demokracie, bylo řečeno, znamená diskuzi, to jest nesmí se nikomu překážet, kdo má jiné a opačné mínění. Musíte přes rozdíly politické žít kamarádsky, naučit se respektovat cizí mínění, vyslechnout důvody. Vy se můžete mezi sebou pohádat, ale vždy jako kamarádi, kterými jde o věc. Demokracie by také mohla být pouhým hlasováním, ve kterém většina vždy převálcuje menšinu, kdy se o důležitých otázkách nemluví a kdy jsme uzavřeni ve svých názorových skupinách. Taková demokracie by však nebyla podle Masaryka, jak uvádí Pavel Kosatík v knize 100 GM opravdová a neměla by příliš velkou hodnotu. Musíme se naopak snažit spolu rozumně dohovořit, konstruktivně nesouhlasit a učit se přesvědčovat bez emocí a svědomím, že i my sami se můžeme mýlit. Kde se v dnešní době objevila myšlenka, že nejlepší způsob, jak se zapojovat do veřejného prostoru, je urážet a zesměšňovat lidi s jiným názorem? Máme-li věřit Masarykovi, je tomu naopak. Demokracie se musí zakládat na lásce člověku a na důvěře mezi lidmi. Láska k člověku však neznamená, že budeme říkat jenom to, co je líbivé a populární. Naopak, pokud nám na někom opravdu záleží, nesmíme mu lhát a musíme být připraveni předložit mu pravdu, ať už je jakkoliv nepříjemná. Současně to neznamená nad lidmi zlomit hůl a vzdát se snahy o dohodu a porozumění. Demokracie vnímaná jako diskuze je velký civilizační výkon, který není vůbec snadný. Jedním ze základních předpokladů je upřímná ochota k ní a kvalita jejího provedení. A nesouhlasit konstruktivně a pokoušet se v diskuzi nacházet společnou řeč. Tady je zdroj Kosatík Pavel 100 TGM Praha knižní klub 2017 Univerzum. Poznámka kráceno. Zamysleme se, zvláště v těchto dnech, kdy se na Rakušanově ministerstvu vnitra připravuje nový cenzurní zákon nad oním dvojím pojetím demokracie a svobody, jak jej v tomto článku uvádím. Pojetím, jak je vyhlašuje Masaryk slovy, že demokracie bylo řečeno, znamená diskuzi, to jest nesmí se nikomu překážet, kdo má jiné a opačné mínění, nebo názorem zhora zmíněného učitele z Masarykovy univerzity v Brně, který se jistě prohlašuje býti demokratem, ale autora jiného a opačného názoru na konflikt Ukrajina-Rusko, než je český názor vládní a oficiální, rád by volal k odpovědnosti. Kdo ví, proč ho dřív, než on sám získal možnost své žáky poučovat, někdo nepoučil o tom, že svoboda a demokracie buď jsou, anebo nejsou, a že žádná třetí možnost neexistuje. A na závěr jsem si pro vás připravil malou glosu. Nevím jak komu, ale mě nějak uniklo, což bude tím, že se seznam zprávám vyhýbám, že Danuši Nerudové přistálo v pondělí 7. listopadu na transparentním účtu pro prezidentskou kampaň 5 milionů korun. Podle hospodářských novin, které na to upozornili, jde o největší dar letošní kampaně. Nejvíc peněz zatím vybral Petr Pavel, tedy k datu 8. listopadu, ze kdy onen článek je. V něm se dále píše. Večer jsem dostal od syna, Zaslouží si vlast budoucností, kde prezident bude demokrat. Po 20 letech zmaruje tu naděje, co slušnost spojuje, stojí v poznámce u příchozí platby od společnosti Moravec Invest. Jejím majitelem je miliardář Martin Moravec, majitel sítě drogerii Teta. Nerudová k tomu řekla: Každého daru si opravdu vážím, protože pro dárce znamená velkou vloženou důvěru a pro mě odpovědnost udělat maximum, abych v prezidentských klání uspěla. Řekl mi, že ve mně vidí naději, že by Česká republika konečně mohla mít prezidentku, která spojuje, to je velký závazek. Tak, tak. Já zase říkám, zaslouží si naše republika něco podobného, co má Slovensko? Druhou Čaputovou? Za co, pane bože, za co? Ona stejně jako ta její slovenská předloha, co by svolník, který spojuje? No toto. Kdybych nebyl u mikrofonu, ale někde venku, tak i přes svá bolavá kolena metám kozelce smíchy. Občas jsem si něco v drogerii teta koupil. Teď jsem se dozvěděl, že kdo nakupuje v tetě, podporuje slušnost. Tak jako ve všem, i tady je obrácené znamenko. Prosím vás, od kdy je slušnost volit někoho, kdo se chová jako hrncový šmejdi a prodává takzvanému kolektivnímu západu naší zemi. A ona je jak vystřižená z jejich managementu. Mimochodem, kde si jsem četl, že Nerudová někde řekla, že by dala mašínům medaily. No není to úžasné? Možná by ten Moravec, majitel sítě drogerí Teta, mohl pak zmenšené kopie těch vyznamenání prodávat se slevou v tom svém řetězci. No, uzavřu to takto. Vzhledem k tomu, že nehodlám Nerudovou sponzorovat a vědomě ji věnovat ani halíř, s okamžitou platností prohlašuji, že v drogerii Teta si už nekoupím nikdy vůbec nic. Co kdybyste to vážení posluchači udělali taky tak, tedy pokud nechcete tu čapu, pardon, Nerudovou podporovat? a klidně si mě může Nerudová s Moravcem a všemi těmi sluníčky kritizovat. Hodina uběhla jako voda a je tu konec dnešního monitoru. Co mohu říct na závěr? No to, co říkám vždycky. Od mikrofonu monitoru studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bucha cenzor, Ivan Votava